klubu, pana klubu. Kde jsme šovce na prše? Na 50 a... Zabara. Podívám se, jestli má... Takže prostě tato nerespektuje zase vůbec. Jako jo. My jsme se báli, když přijela dcera s tím American Idolem. A to tam nejdou. Že on by šel, ale jako mamová. Pak se toho jdou koupit za Páďo, za kilo. Hele. Na první kolej přijede rychlík. Vlak číslo 26. A je to tady. Aktuálně ve spojení. L1 dopravce České dráhy ze stanice Liberec s příjezdem v 9 hodin 13 minut bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba spuštění se může změnit. Vlak je opuštěn vstupu do zásahu integrovaného záchranného systému. Ale vám to ujelo. Pojď tam musí naskočit. Příští stanice Smržovka střed. Zastav. Hele, koukej, tady seš normálně v televizi. Pojď sem. Tadyhle vzádu jsem viděl, že byly cesty na konci toho hřebenu. Jsem tamhle vidět fričty. Teď to stojí 40. Já nevím, protože to byla asi 20. Tak ta malá.
A to je vlastně taky, jak byl včera ten nedobýt, ne? To byl nedobýt pykal, tak je to takový. Asi pravděpodobně jo, ne? Silvo, chutná ti? Jo. Jo, je to výborný.